Hrad Gutštejn, vystavěný nad zalesněným údolím potoka Hadovky, patří mezi nejmalebnější české zříceniny. Byl založen na počátku 14. století. Jeho výraznou dominantou je velká čtyřhranná věž, jejíž hrany jsou zaobleny. Je to legendární hrad trampů, romantiků a filmařů. Je jedním z mála hradů, ke kterému se dostanete po cestě z kopce. V roce 1995 mi zde Virgule ukázala, že se zde nalézá stará podzemní chodba. Ta vychází z hradu na sever kolem mohutných dubů a kaštanů k Daňkovu dvoru. Směřuje až na Kozí vrch, který je vzdálený 2,5 kilometru od hradu, kde jsem se domníval, že je její konec. Ale bylo to trochu jinak. V Konstantinových lázních při besedě se skauty jsem se dozvěděl, že podle pověsti má chodba vést až na Falkenstein. Domluvili jsme si společnou výpravu na Kozí vrch hledat její pokračování. To jsme zde našli a Virgule nás vedla dál pěkným a zajímavým terénem. Na jednom ostrohu Virgule ukázala konec chodby a začala zmatkovat. Nakonec potvrdila, že na tomto místě byl nějaký hrádek nebo hradiště. Skauti si toto místo pojmenovali po svém oddílu Ostříži na Ostříží hrádek. Jako orientační bod hrádku je zde myslivecký posed. Chodba pokračovala dál složitým terénem a posledních 100 metrů bylo obzvláště náročných. Před 12 roky to bylo husté mlází, kterým jsme těžko pronikli a stanuli jsme překvapeni před Falkensteinem. Gutštejn je od tohoto místa vzdálen 4 kilometry. Úterský potok a turistická cesta vedou hlubokým údolím. Nad nimi je skála, na které stával hrad Falkenstein. Nad všem tímto nálezem jsem se zaměřil na Bezdružický zámek, který stojí na místě dřívějšího hradu ze 14. století. Virgule zde odhalila, že ze zámku vychází 4 chodby. Chodba, která vede východním směrem kolem kostela, má za hřbitovem odbočku na jihovýchod. Když jsem se dostal na pole před Falkensteinem, domníval jsem se, že chodba pokračuje přímo na Falkenstein, ale Virgule mě nechtěla k němu pustit. Neustále mě tlačila doprava. Asi po 1 kilometru chůze lesem mne Virgule zavedla k mysliveckému posedu na Ostřížím hrádku. Je zřejmé, že plocha v kruhu je ideální místo pro hradiště. Žlutě označené rokle jsou staré úvozové cesty. Směřují od Gutštejna ke Kozímu vrchu a pak na Ostříží hrádek. Severní chodba z Bezdružického zámku směřuje nejprve k Českému mlýnu. Ještě před ním se v úžlabině chodba stáčí na severovýchod a stoupá na kótu 595 zvanou Špičák. Na jeho vrcholu je ideální místo pro nějaké hradiště nebo tvrz. V okolí Křivců bývala ve středověku velká hornická činnost. Dobývalo se zde zlato.
Ještě dnes jsou vidět v tomto lese na obzoru pozůstatky po této činnosti. Informaci o třetí chodbě vedoucí z Bezdružického zámku jsem získal v jedné hospodě. Prý se před 40 roky západně od zámku propadl traktor do chodby vedoucí z Bezdružic do Teple. Moc jsem tomu nevěřil, ale vydal jsem se po ní. Chodba mne vedla kolem hájovny Nový Dvůr a pak lesem do zajímavého místa pod vesnici Zahrádka. I zde bylo pravděpodobně také nějaké hradiště. Chodba pokračovala severozápadním směrem neustále po pravé straně silnice dál na Teplou. Virgule mne na levou stranu silnice zavedla až před Smrčím dvorem. Dovnitř tohoto dvora mne nepustila psí smečka. Chodba pod ním vedla dál, pak prošla hrází rybníka a dostala se do kláštera. Do jakého objektu v klášteře chodba vede, jsem již nepátral. Přímá vzdálenost mezi klášterem a Bezdružickým zámkem je 10 kilometrů. Zbýval mi projít úsek poslední čtvrté chodby. Tam mne zavedla jihozápadním směrem na vrchol, kde se říká U Studny. Nedaleko Horních Polžic prochází pod cestou a směřuje k Ovčímu vrchu. V tomto prostoru mne Virgule doslova vytáhla na vrchol. Při pohledu na celý Ovčí vrch od Konstantinových lázní je to vrchol úplně vpravo. Na Stolové hoře stojí zřícenina významného hradu Švamberka, Krasíkova. Hrad náležel téměř 4 století významnému českému rodu, pánům ze Švamberka. Kaple Máří Magdaleny je v žalostném stavu, ale pomalu se opravuje. Zvonice je na tom lépe. Z vlastního hradu moc nezůstalo. Z hradního paláce zbyla jen západní stěna. Otvor proražený do nitra věže byl obezděný cihlami už v 19. století. Podle staré rytiny byl v té době hrad téměř bez vegetace. Nyní bujná vegetace zapříčinila, že z hradu není vidět do okolní krásné krajiny. Obešel jsem kopec po jeho úpatí a Virgule mi potvrdila 2 chodby. První směřovala přímo na sever na Ovčí vrch. Dovedla mne do míst, kam jsem se dostal již po chodbě z Bezdružického zámku. Na jeho vrcholu mi Virgule opět potvrdila, že zde bývalo také nějaké hradiště. Kousek pod vrcholem Lesy České republiky postavili pěknou vyhlídku, ze které je vidět daleko do krajiny. I na Bezdružický zámek je možné dohlédnout. Z bývalé rasovny pod vrcholem je nyní pěkná rekreační chalupa. Druhá chodba ze Švamberka vede přímo na východ. Prochází kolem Kokašického fotbalového hřiště,
nad Břetislaví a vystoupá na zajímavou plošinu, na kterou jsem se musel od Čelivského potoka po strmém srázu doslova vyškrabat. Tato plošina je ze 3 stran ohraničena prudkými srázy. I zde Virgule určila, že zde bylo nějaké hradiště. Chodba pokračovala dál na východ, prošla pod ruinami starého Ovčína a směřovala k Daňkovu. Zde pod Daňkovým dvorem se napojila do hlavní chodby směřující na sever od Gutštejna. Tím jsem se dostal opět na Gutštejn. Málo známý pohled na hrad ze severní strany. U hradu se ještě podíváme na jednu odbočku chodby, která u Staré Borovice vede na východ. Tam mne dovedla po mírně svažujícím kamenem hřebeni až k hadovce na zbytek mohutné staré hráze. Kousek vedle za Starým smrkem se nalézá otvor do jeskyně. Je dlouhá asi 8 metrů. Záhada chodeb pro mne ale na Bezdružicku neskončila. Na další soustavu chodeb mne zase zavedla náhoda. Jeden majitel chalupy v této vesnici chtěl na svém pozemku najít sklep, o kterému vyprávěla bývalá majitelka domu. Před odsunem do Německa prý uložili v tomto prostoru řadu věcí do úzkého sklepa. Virgule mi ale na ten sklep nechtěla reagovat. Zanedlouho jsem se dozvěděl o jedné studi na Tachovsku, ve které je podzemní chodba. S kamarády jsme velkým ponorným čerpadlem vyčerpali vodu a chodbu prohlédli. Zde jsem si vzpomněl na hledání úzkého sklepa v ostrově. Vypravil jsem se znova do ostrova u Bezdružic a Virgule mi zde na správný dotaz starou podzemní chodbu potvrdila. A pak mne Virgule začala vodit. Na sever kolem kapličky do Blažimy, na druhou stranu na Krsov, Pakoslav a kolem starého Smírčího kříže na Šipín. Při pohledu z vyhlídkové plošiny do kanionu Úterského potoka jsem se domníval, že dál už chodba určitě nepokračuje. Ale našel jsem její pokračování a Virgule mne zavedla roklí kousek od vyznačené cesty až k Úterskému potoku. Na obou březích Úterského potoka byly ještě vidět malé zbytky hráze, ve které chodba překonala potok. Chodba pokračovala přes slovanské hradiště k Hadovce, kde na obou březích jsou pěkně vidět zbytky obrovské hráze. V té hrázi chodba překonala Hadovku a již po známém hřebeni se dostala ke Gutštejnu. Nebýt skautů z Konstantinových lázní, se kterými jsem se dostal z Kozího vrchu na Falkenstein, neběhal bych 12 let s Virgulí v ruce po zdejší krajině a nevznikl by tento film. Věřte nebo nevěřte.